Městské divadlo v Mostě. Úplně jiné reality. Dovoluji si vás co nejsrdečněji pozvat na své večerní vystoupení. Pan Arnoštek je švarnýka. Kde tam by se ve vás ostatních vzalo tolik roztomilosti? Všiml jsi z Antonína jeho rozpaku a růměnce, když mu major nabízel tak neomaleně jídlo? Ano, je to zdarný člověk. Najedl se, hojně se napil a nezaplatil vstupné. Tak. Tak. Je to tak. V krajině krokových barů se nadcházející noc opovídá obvyklým šeřením. Tak, tak. Místa od přírody stíná, soutisky od úžlabny stemnějí. Noční temnoty slédnou z korun stromů, kouty chladu se otvírají. A prostor, který má černá křídla, se hrne do městské nádoby. Je noc. Rozšafní lidé mlknou a nepromluví, dokud nepojedli. Je noc. Doznávám, že nastal večer. A došlo na moje slova, neboť jsem to předvídala. Je noc. A vše chvála Bohu, všude jsou dobré útvary hostinské. Jež přes den zývají dveřmi, večer však jsou dočista dokořán a dobře osvětleny. Je své abíme, dejte sem lečet. Tučný sýr, zvěřinu, ptáky, jehňata, vše, co se jí neživé, a vše, co se jí nezejce. Dejte sem vše, co zraje jedlého, vše, co je oploutveno, a všechny druhy plžů, kteří se pojídají ve vzdělaných zemích. Dejte to sem. Je večer, země se otočila a tu bývá obyčej jíst. Majore, stál jste se žroutem nebo mluvkou? Chcete ukazovat ti zuby nebo jazyk? Kdybych se vyznal v řeči, musel bych jako lepšíte vy, aby. Budiš, nechci vás nutit, abyste se udal svého nástroje, a tak jeste. Nebýváme volno, mluvili se příliš. Vám není volno? Vždyť jsme sotva počali s večeří. To je následek špatné životosprávy. Příliš přemýšlíte. Přemýšlíte i při večeři, a to je druh nepřiměřeného obžerství. Tak mi to promiňte! Proč počínáte novou hádku? Protože se zahubíte. Protože je vám 50 let. Protože setrváváte v špatných zvicích. Kdybych vězel 5 minut po uši ve své vodě, tahal byste mě ze všech sil. No, že smím vás alespoň napomenout ti, jestliže se vy topíte v omilu daleko horší, než je voda. Takže představivost je obludná, Antoníne. Což vám tato vinná lahev připomíná orši? Kde pak je asi sůl? A ocet. Pamatujete se, jak jsme za starých časů solívali topinky se vámhlem? Dejte sem rybu, mísu skopové, tady špenátu, slnčí kýtu a trochu kořenů, šest špetku salátu, koláč, drobet kompotu, ovoce a 9 sýrů a novou lahev. Pánové, můžeme jít. Neboť pokud se pamatuji, jdeme na představení Kouzelníkovo. Hleďme, málem bych na to zapomněl, právě jako by Abe. Chci se vsadit, že Arnoštek čeká
a že se ohlíží po vašich kloboucích, postrádají i mého slamáku. Byl bych na to zapomněl jen z ochoty k vám, neboť jsem viděl, že jste pili více než z chuti. Vypil jste půl lahve. Jestliže jste je vypil bez chuti, tím hůře pro vás. Tím lépe, nechci ani myslit na to, jak by věc šla vpřed, kdyby měl abé žízeň. Pojďme. Že lidí už více nepřibývá, je nutno počítit z představení. Žil jsem dosti klidně a nesnáším vzruchu, ale což pak není hezká, chybí jí něco. Jde šípku se svým poslostvím, dětličí. Víte co? Vidím, že slečna má v ruce dvě whisky a že vybírá peníze. Až k nám přijde, požádám mě, aby sněla své konstru. Sláva, aby připravte si drobné. Ta se jmenovala za svobodna Nezválková. Tak její otec, jenž byl velký hříšník, hřeckou měl a skládal krásné pás. Pánové, máte přichystán svůj tolar? Děkuji vám, pánové, za vaši štědrost. Barva této škrabošky, jak vidíte, je červená. Byla zvolena na mátku. Ale podržím si. Neboť se mi zdá, že vám nepůsobí nelibosti. Byl jsem to právě já, kdo si stěžoval do tohoto způsobu úpravy tváře. Mluvíte šeptem je neřeš. Odsuzovaná všemi dobrými knihami mravoučními. Bylo jí po zásluze vyspívala v katechismech. A od těch dob, kdekdo se varuje mluvití šeptem mimo chrám a veřejné místnosti. V dosti slečna, jak vidím, pospíchá a nemůže odpovídat jí. Věru, čas je příliš krátký. Popilme si. Thank you.
si zárus na tvoje podušky, na tvoje polštáře, utěrky, mídla a ostatní pomůcky plovárenské. Lehni si bez starosti, půjdu je hlídat. Strávím noc ve veliké kabině na loži, které je tvrdé, ale ne. Budu spát lehouc a napůl oka. Proč mluvit tohoto lehkomyslníka jsou dosti zábavné? Avšak úhrnem mě můj manžel trápí a působí mi hoře. Jsem nešťastná. Pro nepatrnost jeho rozumu, jenž se zbřídil ve službách odporného těla. Avšak je rovněž pravda, že můj manžel chrápe od večera do rána. Aniž chvíli před spaním. Uvažuje, co bude zítra. Je to spáč a nad to nemírně pije. Že kdo by mi zazlíval, když majíc ducha rozjitřeného příkořím a truchlivou nedostatečností hledám a pídím se po maličké přísaze, po kratičkém horování. Jehož se mi na věčnou pohanu ve svazku manželském nedostává. Ach, pan Farnštejk, zdá se být v skutku dokonalým.